deníčku Ofélie 4. Už je mi skoro 13, to znamená, že už chodím na gymnázium. U nás jako sedmá třída. Vybrala jsem si hudební školu, protože jsem si myslela, že to je přesně škola pro mě. Ukázalo se ale, že jsem se mýlila. Než budu pokračovat, chci něco dodat. Nevím, jestli je to tak i u vás, ale v našem městě se většina holek podobá jedna druhý. Stejné zelené bundy a stejné účesy. Když mi jednou maminka přišla naproti ke škole, zavolala asi na 5 různých holek. Ofi, než mě našla. Pak se mě ptala, jak to, že jsme všechny stejné? Prý jestli klame zrak, protože už není nejmladší? Nebo je to nějaká móda? Odbyla jsem jí tím, že máme klub zelených bund a tohle je naše uniforma. Ale abych pravdu řekla, ani já sama nevím, proč tomu tak je. Ale teď vám teda vysvětlím, proč se mi v té škole nelíbí. Jestli jste četli pár blogů, tak víte, že mému bratrovi Janesovi se ta škola naopak líbí moc. Ale my prostě nejsme stejní a skoro se na ničem se neshodneme. Máme jiný názory, přemýšlíme jinak, máme jiný zájmy, jiný charakter. Jen někdy si rozumíme. Buď když se spojíme proti rodičům, nebo spolu děláme pískací duety, ale to mě stejně většinou okřikne, že pískám falešně. Přesto se ale máme rádi. Škola sama o sobě je celkem dobrá, ale má hodně špatných stránek. Kromě toho, že pořád chybí učitele, takže skoro nic neděláme, nebo učitele i děti přecházejí na jinou školu, takže se nám neustále mění rozvrh. Ale nejzvláštnější jsou pro mě děti. Samozřejmě, že nějaký dobrý kámoš se tam najde, ale většina dětí jsou trošku buraní. Nevím, jestli je to správné české slovo. Asi si mysleli, že když jdou na hudební školu, že se tam nebude nic moc dělat. A hodně z nich má dost zvláštní zvyky. Mám nekonečný seznam věcí, co ty děti udělali nebo řekly, ale já vám napíšu jen pár. Nedávno mi jeden kluk prostě jen tak hodil kus pici do obličeje. Když jsem to chtěl říct učiteli, tak mi odpověděl, že se mám dávat větší pozor, ale jak asi? Jedna holka zase, která miluje nějakou hudební kapelu, si jejich obrázek vždycky dává jako tapetu do mobilu. Jednou ale přišla a místo kapely tam měla tapetu Ježíše. Docela jsme se tomu divili, ale ona nám vysvětlila, že její máma ten mobil furt bere a vždycky tu tapetu tajně změní na Ježíše. Nefély si zase holila chloupky na čele. Ony, ty některé holky tu jsou fakt hodně pěkně chlupatý. A omylem si oholila i půlku obočí. Jednoho dne jsem přijela autobusem do školy a před bránou bylo natlačených hrozně moc dětí, které pokřikovaly a nechtěli pustit učitele dovnitř. Když jsem se přidala k hloučku, pochopila jsem, že tohle je okupační stávka. Děti protestovaly proti jízdnímu řádu autobusu a že škola nenabízí obědy, přestože to pak stejně žádnému z dětí nechutná. Protože já jsem neměla proč stávkovat, šla jsem raději s holkama na zmrzlinu. A vůbec nikdo to nekontroloval, že odcházíme. Další den stávka skončila a představte si, že ve škole opravdu se začalo vařit. Když byl čas k obědu, děti se nahrduly do jídelny, začichaly, pochopili, že jídlo bude asi nepoživatelné, tak se zase hrnuli k východu. Většina jídla si odnesli domů uklízečky školy. Jednou tam zavonily řízečky, tak jsem si šla taky dát, ale později mě pěkně bolelo břicho a 7 dětí skončilo u školní zdravotnice. Legrace byla, že když jsem nastoupila do téhle školy, všichni se mě ptali, jestli jsem sestra Janise, protože naše příjmení má na Korfu jen naše rodina. Pár učitelů se ptalo vyloženě s radostí, ty jsi sestra Janise? Ale většina ostatních se ptala na to samé s kyselým obličejem. Takže jsem nevěděla, jestli ho mám raději zapřít, protože kdo víc jim udělal. Možná se ptáte, jak se na to tvářil Janis, když jsem přišla do jeho školy? No, moc se neradoval. V autobuse se ho kámoše ptali, jak se jmenuje jeho ségra, a on tvrdil, že neví. Pak jsme měli zkoušku se školní kapelou a dirigent se mě ptal, jak se jmenuje, a pak hned, jestli jsem ségra Janise. Tak jsem hrdě odpověděla, že jo, protože Janise mají učitelé hudby opravdu rádi. A on se zamračil a řekl, to je teda zvláštní, protože jsem se před chvíli ptal Janise, jestli je holka tohoto jména jeho sestra, a on tvrdil, že tě nezná. No prostě sourozenská láska.